Ahojky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou nákupy, a to konkrétně teda už podzimní. Už se strašně moc těším na podzim, už venku je opravdu 10 stupňů, už to vypadá, že se to sem blíží, už začínají tak jako usychat ty listy a už to začíná být takový jako chumlový počasí, takže se na to úplně hrozně moc těším. Leto jsem si letos užila fakt jako maximálně, takže už je čas jít zase dál. No a co jsem si teda pořídila? Je to takový období těch svetříků a tak jsem si hned dva pořídila. Jeden tady mám takovejhle vínovej, je teda na knoflíčky. Takhle normálně na knoflíčky, má takový účkový výstřih, jenom takový opravdu skoro žádný. Ale nosím ho většinou jako rozepnutý, anebo si nechám aspoň takhle ty první asi tři rozepnutý, aby to udělalo takový jako takovou rozhalenku. Tak to vypadá hezky, když pod tím máte nějaký tričko. A ten je teda ze Sensei. A vzala jsem si ho teda ještě v jiný barvě. A vzala jsem si tady tenhle ten proužkovaný, šedobílej. Tady ta kombinace se mi strašně moc líbí, aspoň takový ještě nemám. Já mám hodně tady těch právě jednobarevných svetříků, tak to chtělo nějaký jako jinačí. A tenhle se mi strašně moc líbí a myslím, že bude tak nějak téměř ke všemu. Pak jsem si ze Sensei vzala ještě tričko, měli tam nějaký výprodeje, takže asi za stovku jsem si vzala tady tohleto puntíkatý tričko. Má teda takhle rukáv jako zahrnutý. A právě dělá právě hezky takhle, no má to takový podobný střih rukávu jako tohle, že to dělá takový jako fakt hezký jako dojem. Ještě takovýhle. V CAčku pro změnu zase byly akce na džíny, takže jsem si vzala jeden takovýhle. Jsou teda takový jako skinny, jsou hodně na tělo a jsou právě takový elastický, že jsou mi fakt akorát, ale ještě tam pořád jako mám místo. Takže mi hezky seděj, jsou teda normálně dlouhý, já je teda jsem takhle ještě jako zahrnutý. To se mi teďka líbí právě k teniskám ještě, než bude ta zima, aby mi netáhlo úplně na kotníky, to nemám ráda. Takže teďka se ještě takhle vynosej a vzadu mají úplně obyčejný takhle kapsy. Ty vyšly na nějakých taky asi 250 korun, což je super. No a poslední věc, oblečení, tak z toho mám obrovskou radost. Jsem našla parádní kabátek černý, je teda ze Sekáče, takže super úlovek. Původně je z Daily Veil a je to takový obyčejný černý kabátek. Takhle má i kapsy, takže super, jinak je na knoflíky. A musím si k tomu teda pořídit takovou tu hezkou velkou šálu, třeba takovou tu károvanou nebo něco takového, by se mi hrozně moc líbilo k tomu, že to pak k tomu musím ještě něco sehnat, že takhle by mi v tom byla docela zima, protože vlastně je to výstřih až takhle semka, takže to by asi nebylo úplně příjemný. Pásek teda nemá, jenom má vzadu takhle, takový tady ten detail s těma knoflíčkama. Jo, je strašně takový příjemný. Vypadá, že jako ho nikdo moc nenosil, je fakt takový ještě hodně zachovali. Ten podzim je prostě takový trochu mlavý období, jak jsem říkala, a k tomu nesmí chybět samozřejmě nějaká deka na zachumlání. Když jsem vzala tuhletu z Pepka, je taková strašně úplně měkoučka. Jenom taková šedobéžová, takže to se nám do obyváku bude skvěle hodit, protože my máme akorát každý svoju růžovou a hnědou, takže to se mi tam ani jedna nelíbí, tak to chtěl nějakou společnou hezčí, aby tam dělala i trošku jako parádu. Mohli jsme se do ní jen tak vždycky jako zachumlat a mohla tam ležet i přehozená a nevypadalo by to blbě. Takže tahle úplně, bájo, ježiš, na to se těším. Myslím, že o víkendu už vytáhnu asi podzimní dekorace. A dečku s tím. Nevím teda, jak je velká. Jo, 150 na 200, až taková ta klasika, no jak peřina. Další věc, čím mám jako podzim spojený, jsou čaje a já tak přes rok ty čaje vůbec nepiju, pokud teda zrovna nejsem nemocná, tak si to vážně schovávám na ten podzim a na tu zimu, abych to měla s tím jako spojený a těšila se na to a nebyla jsem toho přepytá přes celý rok, tak aby to pro mě bylo takový jako výjimečnější. Tak jsem si teda vzala nový čaje, no a na tenhle se těším úplně strašně moc. Miluju rooibos, miluju karamel, takže to bude úplně naprosto skvostná kombinace. Je to teda odtékané. Se strašně těším, to bude tak dobrý.
Já myslím, že jsem si tady ten karamel nějaký takovej kupovala od té rosmeňácký značky. Oni ho přestali vyrábět, já ho úplně milovala, tak mě to úplně mrzelo. Tak já doufám, že tohle bude chutnat aspoň tak stejně, jako ten rosmeňácký. Prosím, doufám, že jo. To jsem zvědavá. A druhý jsem si vzala nějaký z DM Bio, nějaký Mildred Frichtete. Je tam jabko, ibišek a co je hagebutte. Poli šípku, listy ostružníku, kousky rohovníku, medový keř, kořen lékořice, nebo že ta lékořice tam bude opravdu jako minimální, tu nemám ráda, ale ta se tam, myslím, v tom všem tak nějak ztratí. Takže takovýhle ještě čajík. Takže na ten jsem taky docela zvědavá, jestli budu dobrý. Další, na co se těším, je pálení vosku a k tomu teda je potřeba nějaká aromalampa. A já jsem si koupila tady tuhletu novou, která je z Hauspezi, s třebíčem. Je taková opravdu krémová a chci si udat do kuchyně, tam ještě žádnou nemám. Takže tohle je barva, která se mi tam opravdu bude hodit ke všemu. Takže to si tam zkusím taky zapálit, ať to voní i tam, že? Proč ne? Má takový zvláštní povrch, takový strašný, jako hrozně jemňoučka, není to jako úplně takový to lesklý, glazurovaný, ale tady to je takový jako matný. To je taková právě zmatněná, zajímavě, no. No a koupila jsem si nový tři vosky, abych zase nějaký vyzkoušela, já mám už teda takový ty svoje stálice, ale ráda zkouším i nějaký nový. Tak a jako první jsem si tady vzala Sweet Maple Chai. Takže to bude nějaký jako zvůni javorovýho syrupu. Je to hodně sladký, ale tak příjemně, mám prostě ráda tady tyhle ty. Pardon, začaly mi tu hrát. Já mám prostě ráda tady tyhle ty vůně jídla, pití a takových, tady ty takový ty útulný, takže tomu říkám super. Tak, mám koukám všechny s jídlem. Mě to prostě nejvíc voní a k tomu podzimu toho jídlu prostě patří takový to voňavý, navoněný, nakořeněný. A další jsem si vzala vůni Spiced White Cocoa. Tenhle další. Takže to by měla být nějaká kořeněná bílá čokoláda, nebo teda kakao. A tak je to úplně sladký, taky bych to nejradši snědla. A poslední tady je Cider House, takže nějaká moštárna. Takže nějaká moštárna, takže nějaká vůně jablek nejspíš. A jsou to takový jako hodně sladký jabka. Jo. Tak na to se těším. To budu palit zase o 106. Tak, pak jsem vzala i nějaký dekorace, ty nesmí u každý rok chybět, už nevím, kam dávat. To nevadí. Pak mám tady teda nějakou jako větvičku takovouhle. Pak tady mám lupínky, takový samostatný, myslím. Jo, nejsou spojený, jsou samostatný, takže to někam využiju, třeba zapíchnu někam do květináče, třeba ven právě na tu venkovní výzdobu, chci dělat. Tak jsem vzala nějakou takovouhle větvičku. Takovouhle. A pak ještě nějakou jako větší, tak tu dám nějaký větší, vyšší vázy. Pak jsem teda byla ještě v květinářství, tak tam jsem toho nakoupila taky docela dost, snad právě taky ty venkovní výzdoby. Tak jsem tam vzala dvě okrasné dýně. Jednu takovou jsem si vybrala, to se mi hrozně líbila, to je taková úplně správňácká a je oranžová. A pak takovouhle jinak barevnou, ale to se mi teda taky hrozně líbí, jak je žíhaná. A mají hrozně hezký tvar, takže takhle třeba k těm květináčkům s těmi kytkama podzimníma, myslím, že to bude moc pěkný. Když jsme teda ještě u těch svíček, tak jsem vzala tady nějaký akci v Rosmenovi, měli od Erviku, tady ty svíčky. A vzala jsem teda takovouhle. Mně se hrozně líbí to kouřový sklo a ještě je právě na tom taková kokorková zátka. Tak si myslím, že bude moc pěkná, když to ještě z toho odlepím. Když to ještě z toho odlepím, tak to bude asi takový jako hezčí. No a ta vůně, to je přesně něco pro mě. Je to zvůní Vanilla Bakery Treat. Je tam nějaká smetana, cupcakey a malinová marmeláda. No a voní to naprosto jako božsky. Sladká, ježiš, to bych taky nejradši snědla. Čuchněte. To voní úplně úžasně, takže na to se těším. A tady ty svíčky od Erviku právě voní, i když hořejné jenom takhle z toho skla. Tak to bude dobrý. Se těším.
Takže vzala jsem tady do takových nějakých okrasných truhlíků, vzala tady nějaký drátovec, ty mám dva. Pak jsem vzala macešky, mám tady takovou žlutou a si ji vydoluju. Tak tady mám ještě takovou hezkou fialovou. No a pak tam mám teda dva vřesy. Jestli vidíte, jsou takhle právě krásně barevný, že není jenom jednobarevný, tak jsou takový žíhaný, to se mi teda moc líbí. Takže to chci nějak k sobě pospojovat do nějakých truhlíků. A právě tam k tomu třeba zapíchat ještě něco z těch větviček barevných, že to si myslím, že bude moc pěkný. Tak vám natočím třeba video nějaký tady ty jako podzimní venkovní výzdoby, ty domácí už jste si užili asi dost, tak letos dělám tu venkovní. No a ještě jsem vzala dneska, jsem ukořistila takovýhle nádherný chryzantému. Ještě nerozkvetla teda, takže dávám ji aspoň včas a měla by být právě potom taková jako žlutá, no, takže to si myslím, že bude dobrý. A na tu se mi bude hodit tady tenhle ten velký květináč, takže to bude úplně tak asi akorátně veliký na to přesně. Tak a to je všechno tady z těch dekorací, no a jdeme na kosmetiku. Tohle není ještě moc kosmetický, ale patří to k tomu. Objednala jsem si nový hřeben, protože ten můj Tangle Teaser už není moc hezký. Takže jsem si vzala tady tenhle ten Detangler. A čiže se s ním naprosto božsky doporučuju. Je to skvělý hřeben a netahá hlavně, takže top. Pak jsem chtěla zkusit něco s keratinem, takže jsem si vzala keratinovou masku. A je to teda od značky Brazil Keratin. Tady ta Coco. A jsem s tím už po dvou použitích strašně spokojená, úplně to vyhladilo vlasy, jsou potom takový lesklý, objemný, fakt pěkný, takže když budu používat dál, uvidíme, jak bude fungovat, ale zatím jsem s ní teda moc spokojená. No a k té masce je potřeba čistící šampon, takže jsem si vzala od stejné značky ještě tady tenhle ten clarifying šampon. A potom jsou vlasy takový jako hodně vrzavý, takový opravdu, že máte pocit těch čistých vlasů, mělo by to z vlasů dostat všechny takový ten borčus, co se tam usadil třeba i z vody a tak. Takže je to taková skvělá příprava právě na tu masku, aby se dobře přilnula k těm vlasům. No a pak jsem si vzala teda ještě nový šampon a kondicionér. Chtěla jsem vyzkoušet teda nějakou jako kadeřnickou značku a vzala jsem si teda tady tyhle ty tady to kombo od Veli. Je to řada Invigo Nutri Enrich a voní to naprosto božsky. A i ty vlasy jsou potom mnohem hezčí teďka. Ani se tolik nemastěj a jsou takový jako, dá se s nima líp pracovat, takže tyhle jsou zatím super. A uvidíme taky po dalším používání, pak vám na to udělám ještě nějakou recenzi. Došel mi mycí gel, takže jsem chtěla zkusit z té řady Garnier Bio, tady tenhle ten odličovací gel. Je teda z vůní citronový trávy a to tam teda jako hodně voní. Já ty citronové věci jak jako moc nemusím, mě to připomíná jar. Ale jako dá se to vydržet, je to takový hodně parfumovaný, ale naštěstí to nijak nedráždí, hezky to odlíčí a jsem s tím zatím spokojená. No mám tady poslední tři věci. Jednu je gel na obočí, vzala jsem si tenhle ten od Essence, Pertlice, Miss Sporty. Potřebovala jsem právě něco na jako česání obočí a tohle je úplně fajn, to obočí drží pak celý den tam, kde má. A vypadá tak jako hezky pročesaný. No a jelikož si na podzim ráda dělám tekutý linky, tak jsem si vzala zase ty moje oblíbený od Catrice, který mi došly. Oni mají právě takovýhle tenoučkej štěteček a hrozně hezky se s ním pracuje. No a jako poslední tady mám tady tuhletu tekutou rtěnku od Essence, Matte About Matte. A měla by to být teda matná rtěnka a já ho mám v odstínu. To bych ráda věděla. Jo, 04 Matte Matters. Takže taková opravdu typická, krásná, podzimní, hnědo, taková načervená, nafialověla. Asi je to dobře vidět. Taková nafialovělá, nahnědlá barvička. Dneska jsem ji měla a po jídle ještě vypadala dost obstojně. Sice jsem si trošku snědla jako ten prostředek,
ale jinak jako vydržela, když jsem jako dala trošku normální rtěnky, tak ještě docela dlouho vydržela, no do oběda, pak už jsem ji snědla úplně a zmizela, no, ale jako vydrž má dobrou, pokud nejíte, pití by to myslím přežilo víc než to jídlo, po jídle to moc nevydrží, ale pokud byste jenom pili někam, tak někde, tak na večer si myslím, že by to úplně jako vydrželo fakt celou dobu, protože to hezky hned zaschlo a drželo to. A nikde se to ani neobtiskávalo, takže dobrý. No a tohle to jsou teda celý nákupy, jak mám rado, že mám zase něco novýho a už se těším na ten podzim a je to úplně super. Už takový to krásný podzimní počasí, ty lupínky, zachumlávání, filmy, knížky, co víc si přát, no. Takže já doufám, že se vám tohoto video líbilo, mějte se krásně a zase příště, ahoj!